Nebylo to špatný. Další, takový další level, co můžete vyzkoušet. Ale za chvilku zkusím něco, co jsem ještě nikdy nezkoušel. Tohle je reálně jenom pro mladé, svobodné, bezdětné městské kancelářské krysy, co dělají Max 8. Kdokoliv jiný nemá šanci. A vrchol 140. Zdravím vás, přátelé, u dalšího videa. V tomto videu si natočíme můj trénink a do toho zkusím odpovědět na různé komentáře a otázky, které jsou pod mýma videama. Některé otázky jsou fakt jako k zamyšlení. A zajímavostí bude i to, že teďka na tom nejsem úplně tak silově dobře. Benče docela jdou, ale ty tahy nic moc. Takže uvidíte, že nevždycky člověk má top sílu. Nelze to udržet celý rok, takže si ukážeme i takovou trošičku slabou mrtvolu a další cviky. No, uvidíte. Tak jdeme na to. No, sice v dnešní době lidi zajímá víc, kdybych natáčel nějaký holy. Třeba bych si koupil Gucci kabelku a tu potom rozbaloval do videí. Ale hold, na Gucci kabelku zatím nemám, takže se musím dřít tady s železama. Tak, 70 kilo. Většinou už poznám u 70 kil, jestli to bude dobrý nebo ne. No, není to úplně lehoučky. Chlape, mudruješ a patříš do té jisté skupiny, o které mudruješ, mám s tím zkušenost, vám ty lidi jsou leniví. Tak to je strašně zajímavý komentář. K tomu už jsem se vyjadřoval a já osobně neznám lidi, kteří by dobře vypadali, měli to výkony, byli by v nějakém sportu opravdu na vysoké úrovni a byli by líní. Jo, vadí mi, že prostě většina lidí, nějaká běžná populace si ani neumí představit, jak náročný je podávat nějakým sportu top výkony, být na vrcholové úrovni, kolik to stojí času, peněz, kolik člověk musí obětovat, kolik to vlastně celkově musí obětovat, aby se někam dostal, a to mi vadí. Jo, pak se většinou tyhle lidi si myslí, že dřít znamená jenom být někde 12-15 hodin s lopatou. Jo, pak přijdou domů, dají si párek, pivo a klepou se po zádech, jaký nejsou borci, jak prostě nedřou. Neříkám, že jsou takový všichni, ale tohle mi vadí, protože makat na sobě a dostat se někam v nějakým sportu je strašně náročný. Jo, ani se nebavím o tom, kolik zranění člověk během té kariéry prodělá a kolik štěstí musí mít, takže opravdu není to sranda. Tohle je reálně jenom pro mladé, svobodné, bezdětné městské kancelářské krysy, co dělají Max 8. Kdokoliv jiný nemá šanci. Opět naprosto debilní komentář. Tak to máš opravdu smutný život, že máš děti a ženu a chodíš do práce a nemůžeš si prostě dovolit 2 hodiny v týdnu. I kdyby tu hodinu týdně, to by bylo dobré se nad sebou zamyslet a trošku ten život změnit. A cvičení rozhodně není jenom pro kancelářské krysy. A naopak, lidi, kteří mají fyzicky náročnou práci, tak by měli mít silový trénink. Několikrát jsem se k tomu vyjadřoval. A jestli tě žena nepustí, jsi pod pantoflák, tak to je škoda. 150 kilo, uvidíme. Thank you.
problémy se zády, 90% lidí ve fitku dělá všechno pro to, aby měli právě záda v píči. Souhlasím, to je pravda. Prostě ty lidi bohužel neumějí cvičit, nezjistí si o tom nic, přitom těch informací je strašně moc. Opravdu stačí, dejme tomu, na ten základ se prostě podívat. Za hoďku člověk nějaký opravdu ten malinký základ získá, trošičku aspoň. A taky lidem říkám, že určitě je dobrá investice, alespoň ze začátku, začít cvičit s trenérem. Protože vám to ušetří spoustu času, spoustu peněz, nezraníte se a tak dále. Ale samozřejmě najít dobrýho trenéra je druhá věc, ale určitě je to velmi dobrá investice. Se podívej na Ronnieho Colemana, jak dopadl na vozíku. To lidi říkají často, ale tady je potřeba brát v potaz několik věcí. Ronnie byl vlastně profesionální kulturista a co si budeme povídat, to opravdu není moc zdravý. Celkový vrcholový sport není o zdraví. Měl extrémní váhu, jo, je tam extrémní množství anabolik, tréninky náročný a samozřejmě ty lidi kolikrát úplně necvičili ideálně, ty tréninky byly strašně náročný a nějaká periodizace tam taky moc nebyla, jeli opravdu těžké váhy, pořád na krev. Samozřejmě záleží na genetice toho pohybového aparátu, ale tohle bych určitě neříkal jako nějaký příklad, protože to se zdravím nemá nic společného. A sešlo se tam strašně moc extrému a proto takhle vlastně člověk může dopadnout. A samozřejmě třeba jsou tam i jiné nějaké věci, o kterých samozřejmě já nevím. Kdy mám cvičit? Děkuji. No kdy chceš, ale třeba místo psaní těch komentářů můžeš cvičit. Tak, máme tu 200 kilo. Bohužel jsem musel do tréninku zařadit zpátky střídavý uchop, protože jak se mi ten uchop trošičku se mu zúžil, tak s tím hukem mám problém. Takže si zase na to musím zvyknout, no, ten střídavý. Nic moc, ale nedá se nic dělat. Úplně vidím týpka, co dělá od 7 na stavbě 10 hodin a pak si řekne, že půjde cvičit. No, tak si představ, že mám spoustu klientů, kteří mají fyzicky náročnou práci, zedníci, lešenáři a tak dále a zvládají to. Jo, takže to, že to nezvládáš ty, tak to je tvůj problém, ale rozhodně to jde. To by mě taky zajímalo. Já denně ujdu někdy 12 km svižným tempem a přijde mi, že pohybu mám dost. Tomhle jsem se taky už vyjadřoval, často vlastně to problém u ženských, že první, co je napadne, když třeba chtějí zubnout, tak že začnou běhat, jo, nebo chodí na nějaký prostě tyhle kardiolekce a tam skáčou na trampolínách a tak dále. Já neříkám, že to je špatný, ale většina těch ženských potřebuje mít v tom tréninku silový trénink, protože mají málo svalů, tímhle ještě ten zbytek, co mají, tak spálej a oni potřebují zrychlit metabolismus. Takže ten silový trénink nám pomůže k tomu, abychom nabrali svaly, metabolismus se nám tak zrychlí a určitě ty ženský nebudou vypadat, jak si častokrát myslejí, že budou ohromně osvalený, ale nebudou. Vemte si, chlapi se snaží celý život, aby nějak vypadali a většině to nejde, takže toho bych se vůbec nebál. A silový trénink má řadu dalších benefitů, který už jsem několikrát říkal, ale určitě nestačí jenom kardio a je potřeba to kombinovat i s tím silovým tréninkem, stačí jednou, dvakrát týdně a do toho pak klidně to kardio a je to super. 220 kilo, chtěl bych dneska zkusit 250, to by byl takový vrchol teďka mýho cyklu, takže uvidíme.
Zajímavé video, hezky řečeno, máte i povídání o tom, kde třeba nabrat tu energii po práci, na cvičení, po případě nějaké cviky. Dobrý komentář a k tomuhle jsem se taky vyjadřoval a jde vlastně o to, že ty teďka tu energii třeba být na to cvičení nebudeš, bude to pro tebe strašně náročný, ale i když to možná zní nelogicky, tak jakmile si na to zvykneš, začneš na sobě pracovat, budeš tam ten silový trénink mít, tak naopak ty energie budeš mít postupně čím dál víc, protože ta práce už tě nebude tak zmáhat, protože budeš silnější, budeš mít lepší kondici celkově a bude to pro tebe daleko lepší. Ale je strašně důležitý, aby ten trénink byl správně nastavený, protože nejde o to se v té posilovně zničit. Jo, my potřebujeme ten trénink udělat tak, aby to nebylo nějakým způsobem kontraproduktivní a ty jsi nebyl přetrénovaný. Takže důležitý, správně nastavený silový trénink stačí dvakrát v týdnu a nejde o to se tam zničit, protože se to musí zkombinovat s tou prací a potom ty výsledky přijdou a tu práci budeš daleko líp zvládat a celkově uvidíš, že budeš mít daleko víc energie. Máme tady vrchol, 250 kg. Takže dlouho jsem to nejel, jsem mírně nervózní, tak uvidíme. Nebylo to špatný. Kde jsi byl naposled na stavbě? No, myslím, že to bylo nějak v roce 2021. Něco takového. No, není to opravdová síla. Je fakt, že ty třikrát týdně jdeš do posilovny a zvedneš 180 ze země na 3 vteřiny. Čtyřikrát. V práci to můžeš tlačit nebo tahat klidně 8 hodin. No, já už nebudu říkat, že když opravdu ten silový trénink děláš tak, jak má být, cvičíš do selání, budeš se připravit na nějaký závody, blablabla, tak no to je jedno. Ale já tím chci říct to, že já se nesnažím tady říkat, co je náročnější, jestli fyzická práce nebo silový trénink. Jde jenom o to, abyste si uvědomili, že fyzicky, že silový trénink můžete mít, i když máte fyzicky náročnou práci a je to nutnost. A jde o to si to nastavit tak, abyste to s tou prací zvládali skloubit, jo? Protože ten silový trénink vám pomůže. Takže se furt tady nedohadujte, co je náročnější nebo ne, to mě vůbec nezajímá a o tom já se nebavím. Ale jde o to, abyste ten silový trénink tam měli a jde, stačí tu hodinku prostě dvakrát v týdnu a je to, když je ten trénink správně nastavený, tak vám pomůže a v té práci budete daleko efektivnější, budete mít daleko víc energie do budoucna, trošku se odrágujete a tak dále. Takže trénink silový není jenom pro lidi, co sedějí, ale i pro fyzicky nároč, pro fyzicky pracující lidi, protože potřebujeme nějaký disbalance srovnat a tak dále. Nevím, proč každý odsuzuje těch, co chodí cvičit, robí to pre seba, ne pre takových mudlantů, co v životě nebylo vo fitku a vyzerá jako palica z toho, že fajčí a chlastá na té stavbě. No tak je to hlavně proto, protože tak to prostě ty lidi ti závidějí. Jo, lidi závidějí, že člověk vypadá dobře, že má sílu, že je zdravý a snaží se to nějakým způsobem zesměšňovat a jediné, co je napadne, je to, že mají právě tyhle debilní poznámky a snaží se vlastně lidi stáhnout, aby vlastně takovýhle život vedli taky. Ale v hloubi duše by taky takový chtěli být, ale prostě jsou líní, nechce se jim. Jsou prostě ve špatný partě lidí, takže je to celkově jenom ze závisti, protože nic vlastně je nenapadne jinýho. Ale v Česku ta mentalita taková je, že prostě bez toho alkoholu si prostě lidi neumějí představit vlastní život nebo celkově se bavit a to je problém. Jo, ta spotřeba toho alkoholu je šílená. Vemte si, jaká je obezita v České republice. Jedna z nejvíc vlastně, jsme na tom asi nejhůř v podstatě na světě. Takže to nejsou dobré vyhlídky a tu mentalitu je potřeba nějakým způsobem trošku změnit, ale bohužel to bude běh na dlouhou trať a není slabo se o sebe starat. Jo? To je ta frajeřina
a to by měla být vlastně budoucnost. Mělo by se to ve školách nějak víc prostě propagovat. Ty učitele na těláku, bohužel to taky je většina k ničemu. Tam se takhle kluků vlastně, jak ty těláky vypadají. Samozřejmě jsou i dobří učitelé, ale ten tělák se odflakuje a tam by měla být nějaká prevence. A když to nefunguje v rodině, tak prostě aspoň ve škole nějak ty děti motivovat, jak jíst, bla, bla, bla. Mám len silovou část, kardio nemám. Tak to je taky chyba, protože kardio je strašně důležitý, tak je potřeba vlastně, co se týče nějakého kardiovaskulárního zdraví, a spousta lidí si myslí, že když ten silový trénink má, tak nemusí mít kardio, ale to je chyba. Kardio vám pomůže i v tom silovém tréninku, může vám zlepšit výkonnost, celkově zdraví, z těch tréninků nebudete tak zničený, zlepší se nějakým způsobem regenerace a tak dále. Dokonce můžete zlepšit i rozvoj celkově svalové hmoty, když je to v kombinaci s tím silovým tréninkem, takže určitě je potřeba to tam mít. A už to dávno není tak, že se říkalo, že prostě kardio ne, vyhejvat se tomu, jo, taky se vemte, jak lifteři vypadali, že jo, byli tlustý, nepohybliví, jo, zadechaný, ale dneska už je ta doba jiná, takže jak říkám, kardio určitě, nebojte se toho, pomůže vám, samozřejmě musí k tomu být správně nastavené jídlo a trénink, ale kardio je super a určitě kombinovat a v nějakých fázích ho tam mít. Tak ten byl dobrý, je vidět, že nevíš, co je stavba. No, tak ty jsi na té stavbě byl asi místo školy. Bohužel jsi se naučil gramatiku. Tak prosím tě, nedělej ostudu lidem, kteří fyzicky pracují. Radši nic nepiš. 110. Robotník má pravdu, makat fyzicky celý den, jíst potom k rodině a následně ještě do posilky. Čo je ten člověk Superman, dvojfázové tréninky. Prosím tě, co to meleš? Co to meleš, prosím tě, jaký dvoufázový tréninky? Jaký Superman? Nemáš 2 hodiny na trénink v týdnu? Tak ale máš TikTok, koukám. Máš čas psát komentáře. Tak místo toho, prosím tě, jdi radši něco dělat. Hejbat se. A nevymýšlejte různý výmluvy, konspirace, proč to nejde. A máš pravdu, dělám na kovárně, jsem kovář, chodím domů hotovej, až stejně po práci jdu hned do fitka. Je to jen o tom, jestli chceš nebo ne. Výborně, konečně, super komentář, jen tak dál, klobouk dolů a pokračuj v tom. A doufám, že budeš inspirací i pro ostatní. Tričko na počest pana Akiry, Dragon Ball. Můžete do komentářů napsat, jestli znáte. Po případě, jestli sledujete nějaký anime. A vrchol 140. Jo, je to jedno z mých oblíbených anime. Mám to rád. Cvičit břicho mě extrémně nebaví, ale baví mě kolečko. Takže to je v podstatě skoro jediný cvik, který mě baví na břicho. Mám ho hrozně rád. Není to jenom na břicho, ale celkově na sílu vrchní části těla, takže doporučuji. Nemakám fyzicky a stejně necvičím. Proč? Nebaví mě to. No, to je komentář. Napsal to na rovinu, jak to je. Tak by to mělo být. Prostě jsem línej. Nejdu do toho. A nehledám různé výmluvy a nesmysly kraviny. To je správně napsaný.
Takhle, jako kolečko ze stoje už dám běžně. To je taková další, takový další level, co můžete vyzkoušet. Ale za chvilku zkusím něco, co jsem ještě nikdy neskoušel. Takže, zkusím kolečko ze stoje, ale stopnu si tady na vyvýšený místo. Ještě jsem to teda nikdy neskoušel. Jo, ono vždycky, když jdete trošku vejš, tak je to o dost těžší. Jednodušší varianta je, můžete to zatím zkoušet třeba z vyvýšeného místa, ale jste na kolenou. A já to vyzkouším ze stoje. Takže uvidíme. Je to tam. Tak přátelé, a proč si to ještě nestížit? Zkusíme dvě. No, tak to už je, ty vole, pořádná výška. Se možná zlomím, ty vole. Je to tam. Tak to je vše, přátelé. Děkuju, že jste dokoukali až sem. Budu moc rád, když tady necháte like, koment, ať se tenhle kanál trošku rozjede, protože prostě to je nutnost. A uvidíme se u dalšího videa. Tak mějte se. Čus.